Cimudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska se společně podíváme na to, jaké povolání bych měla v kouzelnickém světě. Test na kouzelnické povolání si můžete udělat i vy sami doma. Stačí se mrknout do popisku videa, kde budete mít odkaz. A my se společně teda podíváme, kým bych byla v čarodějnickém světě. Popravdě bych byla hrozně ráda, kdybych měla nějaký čarodějnický obchůrek na Příčné ulici. Ale uvidíme, co nám na to řekne testík. Test je v češtině, což je skvělý, a jdeme se na to společně podívat. Začínáme hned první otázkou. Vadilo by vám kvůli dosažení pracovního cíle dlouholeté studium? Nevadilo, bylo by to kvůli práci, která by mě opravdu lákala. Za B, studování mě nesmírně těší, takže jasně. Za C, vypadnu ze školy hned, jak to půjde. Já bych dala nejspíš Ačko, nevadilo by mi to. Jako pokud by ta práce byla pro mě OK, jako bylo třeba divadlo, než začala tady ta šílenost venku, tak jsem si říkala, že se mi ta škola hodí. Teď je mi na prd. Další otázka je, věnovali byste práci i velkou část svého volného času? Za A, pokud by mě práce naplňovala, nevidím v tom problém. Za B, ano, ale chci za ní pak dostat, jak se patří, zaplaceno. Za C, jasně, žádný soukromý život stejně nemám. Od 9 do 5 je moje maximum. Chci taky nějaký volný čas. Popravdě, být youtuberem, to je 24/7. Tak bych dala jasně, žádný soukromý život stejně nemám. Protože občas mě znáte líp než já sama sebe. Jo, a kdybyste chtěli reagovat tady na tu super čelenku s tady těma nádhernýma kytičkama, který teda nejsou slunečnice, ale jsou to nějaký žlutý sedmikrásky, nevím, tak chci přilákat jaro. Jak moc by vám vadilo, kdybyste měli teď hned vstát a přednést krátký projev před 10 cizími lidmi? Já jsem chtěla teda přečíst 10 000 cizími lidmi, jo? A abych řekla pravdu, absolutně by mi to nevadilo, protože jít tam před ty lidi je docela adrenalin, aspoň teda pro mě. Já jsem třeba kdysi skákala z letadla padákem a můžu vám říct, že tak velký adrenalin to pro mě nebyl. Jako když jdete před tolik lidí a musíte jim něco říct. Ano, říkám si sakra easy, neřekni nějakou blbost, ale na druhou stranu mě to baví. Je to skvělý a baví mě na tom to, že mě kolikrát ty lidi i dokonce poslouchají a je tam absolutní ticho. A to je skvělý. To se mi opravdu líbí. Já vím, někteří si asi říkáte easy, ty jsi psycho, už já nedokážu jít ani před svojí třídou. Ale jo, je to tak. Dáme si tady... kde to je ta odpověď? Zvládnu mluvit o čemkoliv, ale velkou radost toho nemám, to není. Pak tady máme, jasně, kde jsou, chci začít, přesně to označím. Já vím, je to divný. Občas mám teda nálady, kdy si chci zalíst do svojí dračí jeskyně a dělat, že neexistuju, ale občas je to i nálada úplně protipolová. Vzali byste někdy úplatek? Účel světí prostředky, takže možná to je záleží na situaci. Úplatky nikdy a za žádnou cenu. Já asi nejsem úplatková. Jedině, že bych dostala nějakou dobrou čokoládu. Ne, kecam. To čokoládu ani kuře nehrabe. I když, proč by kuře mělo jíst čokoládu? Dáme tady, že úplatky ani náhodou. Co vy a tajemství? Když mi někdo něco svěří, vezmu si tajemství do hrobu, nemůžu si pomoct, když mi někdo něco svěří, proberu to alespoň s lidmi, kterým důvěřuji. Může se stát, že občas něco ujede, ale tajemství prozradím i někomu nepovolanému. Jo, ten jeho jméno se nesmí vyslovovat, no doufám, že ne. S radostí posílám tajemství ostatních dál, vždyť drobny mají všichni rádi. No to určitě. No a já asi jsem spíš taková vrba. Za mnou dost lidí chodí a svěřuje mi tajemství a vždycky se vykecá a nejhorší pak na tom je, že já to buď zapomenu, anebo absolutně už netuším, o čem jsme mluvili. Takže po čase, když chce někdo nějaký můj názor na to, co jsme probírali třeba před rokem, tak buď absolutně netuším, anebo dokážu vyjmenovat slovo od slova. Záleží asi na tom, jak moc se mi to vryje do paměti. Beru to první. Když mi někdo něco svěří, vezmu si tajemství do hrobu. To bude ono. Čelíte rádi nebezpečí?
Popravdě, já jsem strašnej posera. Já absolutně nic nedávám poslední dobou, my jedeme autem a já brzdím, ano, jsem na místě spolujezdce, ale já neustále zahamtávám podlahu. Nechápu proč, proč to dělám, děláte to taky někdo? Je to naprosto šílený, nesnášejí to vždycky ty řidiči, kteří se mnou jedou a říkají mi, easy, přestaň, nebo si vystoupíš. Já si myslím, že se to jednoho krásného dne stane. Takže ne, nesnáším pocit nebezpečí, nesnáším, když jsem ohrožená a vadí mi, kdybych měla nějakým způsobem přijít k nějakému úrazu nebo něco podobného. Třeba když je obrovský kopec a vy to máte jenom seběhnout, tak si několikrát dávám pozor, buď jdu úplně jako pomaličku, abych si něco neudělala, nebo jdu po čtyřech, nebo cokoliv jiného. Jsem asi hrozná. Jo, to je špatný. A čím jsem starší, tím je to horší. Takže nebudu to dál okecávat, jdeme si to tady najít. Pokud to není nevyhnutelně nutné, radši bych prosila klid a pohodu. No to možná, že budu já. Jsem tak trochu strap a před jakýmkoliv nebezpečím vždycky utíkám. Neřekla bych, že jsem až tak moc. I když, jakdy no. Nebojím se vůbec ničeho, to určitě nejsem. Já se bojím dokonce vlastního stínu a dokonce i tmy. Tmy se bojím od malička a nedokážu si pomoct, ale vždycky, když jdu spát, tak vypínač mám u dveří a postel na druhé straně pokoje. Pak jedině vezmu telefon a rozsvítím se světýlko na telefonu. A nebo když nemám telefon při ruce a mám ho už třeba na posteli, tak vypnu vypínač a skáču až od toho vypínače do postele. Což by bylo teďkon teda divný, protože tady mám takovou dělící stěnu, kde mám spoustu popek a věcí z Harryho Pottera, to nevím, jak by přeskočila. A poslední tedy nebezpečí spíš nevyhledávám, ale už jsem si tak trochu zvykla, ale pořád se snažím se překonávat. Já se popravdě nesnažím se překonávat. Takže pokud to není nevyhnutelně nutné, radši bych prosila klid a pohodu. To jsem přesně já. Já jsem takový šibáček, který radši bude spinkat. Další. Co je podle vás vaší největší předností? Rychle se adaptovat v novém prostředí, řešit vyhrocené situace s chladnou hlavou, absolutní upřímnost, férovost. Je se mnou legrace, mám tu nejlepší domácí knihovnu, miluji zvířata nade vše. Moje upřímnost je někdy velký pruser, takže to bych určitě nebrala jako přednost, i když jakdy no, férovost, řešit vyhrocené situace. Asi se rychle adaptovat v novém prostředí, to zvládám celkem fajn a miluju to. Miluju vždycky nové prostředí a hrozně se v tom vyžívám. Kde se vidíte za 10 let? No, tak tohle je otázka, kterou si pokládám dnes a denně a spíš si říkám, easy, co budeš dělat zítra? Ale podívám se tady na to, co máme na výběr. Chci mít v rodinu domov domácí zvířátko, chci si vybudovat jméno, které budou všichni znát, chci pomáhat lidem, chci si užívat nejvíc zábavy, co to jenom půjde, chci změnit názor veřejnosti na nějakou problematiku. U mě asi takový Ačko, Bčko, buď bych chtěla mít rodinu domov zvířátko, a nebo si vybudovat jméno, které budou všichni znát. Vzhledem k tomu, že teďkon už mám rodinu domov a domácí zvířátko budeme mít za měsíc, tak asi spíš to chci si vybudovat jméno, no. Já nevím proč, ale asi mě to láká. Které zaklínadlo byste pravděpodobně používali nejčastěji? Lumos, to je zaklínadlo na to, abyste vyvolali světlo. Expelliarmus, to je ozbrojovací kouzlo. Pak tady máme Accio, to je přivolávací kouzlo, akvamenty, uhašovací kouzlo jako vody, sonorus, tyjo, sonorus je co, myslím, že zvyšování hlasu a alohomora, to odemyká dveře. Takže já bych asi používala lumos, protože, jak jsem říkala, bojím se tmy, bubáci jsou všude. Kdybyste nejradši trávili všechen svůj volný čas? Zmrzlinářství Floriana Fortescua, Doupě, Grimaldovo náměstí 12, Bradavice, ministerstvo kouzel. No, tak tady mám dvě místa, kde bych ráda trávila čas, a to je buď Doupě, anebo Bradavice. Asi Doupě spíš. Jo, tam bych chtěla být. S Molly Weasleyovou. Které zvíře byste si nejvíc přáli přivést v prvním roce do Bradavic? Žábu, kočku, sovu. Já už jsem hodněkrát jsem říkala, že bych si nechtěla přivážet do Bradavic žádný zvíře. Ale jako kdybych musela, tak by to byla asi sova, protože nějak se dorozumívat s mudlovskou rodinou musíte. Já vím, zní to teďkom blbě, ale jak jinak to mám říct líp. Které z níže uvedených kouzelníků a čaroděk obdivujete? Brumbál, Brousek, Tonksová, Hloubková, Snape a Krum. Nejvíc obdivuju Severusa Snape'a, tady absolutně nemám o čem přemýšlet. V jakém oboru byste se nejlépe cítili v mudlovském světě? Zdravotnictví, školství, obrana, sport, kultura. No, já mám tak jako napůl školství, kultura, ale dám kulturu. Tam je asi blíž.
Do jaké koleje podle vás nejpravděpodobněji patříte Nebelvír, Havraspár, Mrazimor a Zmiozel? Vzhledem k tomu, že mám na sobě tričko, které mluví úplně za vše, tak si dáme Zmiozel. Pokud by se při vašem studiu Bradavicích opakoval turnaj tří kouzelníků a vám ještě nebylo 17, pokusili byste se zúčastnit? Co vás nemá pravidla, se přece porušovat nesmí, pro pobavení ostatních bych nejspíš zkusila ošálit věkovou hranici, ne, ale pokud by mě pohár vybral, svíněla se zúčastním, ne, a pokud mě pohár přece jen vybere, uteču ze školy, nejspíš bych přemluvila někoho staršího, aby můj lístek hodil do poháru. Já bych si vybrala, ne, ale pokud by mě pohár vybral, směla se zúčastnit. Já bych se hrozně chtěla zúčastnit turnaje tří kouzelníků. Já si myslím, že by to byla docela i sranda a naučila bych se spoustu nových věcí, i když těžko říct, jak daleko bych došla. Jak byste trávili svou kouzelnickou dovolenou? Zážitková dovolená na mistrovství světa ve Fanfarpálu by mě potěšila. To mě teda určitě ne, protože nejsem zrovna jako sportovní typ, to je asi vidět. Co je to dovolená, neznám, nechci. No tak to není pravda, ani náhodou. Obvykle jsem po práci tak unavená, že o dovolené prostě radši zůstanu doma. To si taky nemyslím. Chci dobrodružství v zakletých egyptských pyramidách. To zní dobře. Dovedu si představit čas od času dovolenou v lasturové vile na pláži. Asi jsem už našla vítěze, uvidíme, co tam dál. Vzala bych si Perkinsův starý stan a vypravila bych se s ním někam na anglická vřesoviště. To ne. Se svými nejbližšími se schovám na pár dní v útulném doupěti, kde nás bude svými poctivými jídly rozmazovat Molly Weasleyová. V tomhle případě, pokud by šlo teda o dovolenou, tak bych chtěla být v lasturové vile na pláži, tam by to bylo skvělé. Jestli nevíte, kde byla lasturová vila, tak byla tam, jak byla Flair s Billem, jak tam měli takový ty líbánky. Ano, pak tam poblíž lastrové vily bohužel zemřel doby, ale to teď sem nebudeme tahat. Jaký způsob kouzelnické dopravy je vám nejbližší? Létající for Anglia, testrál, hypogryf, přeměstňování letax z koště. Za mě by to 100% asi byl letax, protože ničemu jinému asi nevěřím. A máme tu poslední otázku. Představte si, že dostanete od Snape'a za úkol napsat 3 svitky pojednání o smrtících lektvarech. Odevzdání je hned druhý den. Co uděláte? Letím do knihovny, se svými dovednostmi bych to měla zvládnout v pohodě. Prokrastinace mi nedovolí začít psát pojednání dřív než ráno u snídaně, stihnu skoro polovinu. Svým přesvědčovacím umem donutím někoho ze spolužáků, aby ze mě pojednání napsal. No, vzhledem k tomu, že bych se chtěla naučit úplně všechny kouzla z Harryho Pottera a všechny vědomosti, tak bych asi letěla do knihovny, protože bych tam asi narazila i na spoustu jiných věcí. No a když jsem označila poslední otázku, tak to tady na mě vyjelo. Jaké je vaše kouzelnické povolání? Prodavačka v krucáncích a kaňourech. Je, to je skvělé. Přečteme si teda popisek, co tady máme. Máme tady krásnou Hermionku Grangerovou. Zbožňujete staré zaprášené bychle. Při studiu v Bradavicích jste nejvíc času strávili v knihovně. Párkrát dokonce i v oddělení s omezeným přístupem. Jo, to bych byla celá já. A vaše vlastní knihovna je skoro tak velká jako celé krucánky a kaňoury. To je taky pravda. Kde jinde byste měli uplatnit svou lásku ke knihám, než právě v kouzelnickém knihkupectví? Sadíme se, že byste si hravě poradili i s autogramiádou Zlatoslava Lockharta a obludné obludárium okamžitě skrotili. Vaši kouzelnickou kariéru vám věru závidíme. Já sobě taky. To je strašně skvělé. Já mám takový pocit, že když tenhle ten test vyšel před rokem, tak jsem si ho dělala a byla jsem bystrozor. A hrozně jsem si říkala, že bych chtěla být nějaká prodavačka právě na Příčné ulici nebo kdekoliv jinde, třeba v Prasinkách nebo tak. No a nakonec se mi to povedlo dneska. Určitě se mrkněte na test i vy dole v popisku videa, máte odkaz a napište mi dole do komentářů, co vyšlo vám, jestli jste třeba bystrozoři, nebo jste v kouzelnické bance, nebo kdekoliv jinde. Já popravdě absolutně netuším, kolik kouzelnických povolání tam je, ale budu ráda, když mi to napíšete dole do komentářů. Doufám, že se ti testík na tohle kouzelnické povolání líbil. Budu ráda, když mi to napíšeš dole do komentářů. Jestli se ti video líbilo, hoď mi tam like, jestli mi ještě neodebíráš, hoď mi tam i odběr a zazvoň i na ten zvoneček, aby ti to připomnělo každý další moje Harry Potterovské video a budu se na tebe těšit u dalšího videa.